Ahoj, já jsem Mojmír a v KPMG pracuji v oddělení Management Consulting a mám na starosti finanční sektor. Když se mě moje děti ptají, co v práci vlastně dělám, vysvětluji jim, že s tím týmem skvělých lidí, kteří jsou okolo mě, se snažíme být něco jako kondiční trenéři, něco jako kouči ve vztahu k finančním institucím, k bankám, pojišťovnám i všem ostatním. To znamená, snažíme se o to, aby běželi rychleji, aby jim rychleji rostla svalová hmota, aby snadněji předstihli konkurenci. A mám za to, že ta práce je natolik zajímavá, natolik atraktivní, že pro spoustu z vás může být dokonce víc naplňující, než dělat v těch finančních institucích samotných. Takže pokud vás takováhle práce zajímá a pokud máte ještě navíc dobrou angličtinu, pošlete nám své CV.